a tedy krátká ukázka mužů, nebo spíš muže ve sportovním aerobiku, protože čeští muži by se někam vytratili z tohohle sportu aktuálně. Za to žen je dost a tak mohou stavět bez problémů svoje fitness týmy. V tomhle případě tedy se budeme dívat na step fitness. Teď se vlastně říká step grand, aby se rozlišily ty velké a malé formace. No ale tohle je formace, která v té kategorii step závodí už dlouhá léta, velmi úspěšně. A i když tohle je samozřejmě její juniorská líheň, tedy pokračování dalších generací Oxygenu Příbram. Oxygen Příbram je opravdu líhní nejlepšího českého stepu, ať už jsou to ty malé nebo velké kategorie. Já bych možná měla malinko vysvětlit grande a petit. Tyto dvě kategorie vznikly z toho důvodu, že mezinárodní porota, Mezinárodní technická komise, chtěla trošičku ulehčit podmínky všem možným závodníkům z různých zemí, aby neměli tak vysoké náklady na výjezdy. Protože chceme vidět samozřejmě více závodníků na startovní listině. Proto si myslíme, že těch 5 závodníků je trošičku levnějších. Samozřejmě ty kategorie se postupně rozjíždějí, ale uvidíme, jestli nedojde zase nakonec k vrácení, což celá velká část toho našeho aerobikového světa možná chce.